Tak. Na žebříčku nejposlouchanější elektronických žebříčků jsem chtěl říct, je ku podivu, my jsme si mysleli, že to bude něco jiného, ale je to píseň, která přijde teď. Sláva, nazdar, více, tu! A na její počest zahrajeme. Halo, jste tady? Přílišně, Adula. Udělejte nějaký model! Pojďme vám tu vypovídat! Rozpila mi moje ruce stigmata a duše z těla chemicky je vyňata. Jsou tu pro mě ale mega rizika, nevymáchaný novýho jazyka. Jako dary, co mi dali za dara, věci nejsou jako byly za stará. Tvoje hlavně jak věty vole a o pomoc už kamarády volej. Ať už ty to víckrát, ty vole, starý, nevolej. Vývedu, když muž se ženou zbírá, po týden i výletu už nikdy nevyzvírá. Máte něco proti tomu vole? Tam případě všichni domů žáhuja, Sláva na starý vetu, když muž se ženou zbírá, po týden i výletu už nikdy nevyzvídá. Když kurva nejde, tak je fajn, můžu být přítel a poslouchat Arakaj. Starobylý, perfektní party, promiňte, jsem řídil na jindy. Nedostal jsem ještě k tomu, kolik je ten pravý čas přijít domů. A nakonec se vždycky trefím, tak proč je to horší, než to bylo předtím. Zpráva, chodí osu, to zpráva, ten nechci zásun. To nebude si tak, ten krásu, nemáte to místa, nebo krásu. Protože si myslíš, že jsem tebe na nic, nefetuju tak na stopřadu na nic. Jestli lidi proto se kým budu halič, žávu není, to vypadá jako padič. Venezuely, co by jsme tam Jánu nevyhuleli, opili se na Jánu doradili, jak si naši mají nakočili, jak je to kopule nebo kupole, ještě jedno bude jako patole, jsou tu pro mě zase rizika, nevymáchanýho svýho jazyka. Chceš ty, že neses, jsou ty nespí a na fest, je to krabinář. Chceš ty, že neses, jsou ty nespí a na fest, je to krabinář.
zvídá. Po týden i výletu už nikdy nevyzvídá. Sláva na starý fetu, když muž se ženou snídá. Po týden i výletu už nikdy nevyzvídá. Abyste se z toho, víte co, takhle je to. Přátelé, s touhletou kapelou pro Kristovy rány si neseme kříž už 30 zasraných 4 let. Podívejte se na ně. To se nemusíme tolik vzpomínat. Big Beat omlazuje. Kdo koho omlazuje? Big fucking Beat omlazuje. Mohl by si sundat konečně tu bundu? Ne, protože já hubnu. Ty hubneš, vi? Jo, měl bys taky začít. No já jsem ale začal. Jo, ukáž. On má pod tím dělej. takový ty přístroje. Ty ale pozor, jako hele. Ty máš Počkej, začnou dělat takhle přijdu, ty těla vole, na pohodlnýho. Ty vole, já si Pandiro nechal přednýho. On má nový břicho teď. koupený v supermarketu. Nové kulturní břicho. Strašný ceny. Čemu se smějete, jako kdybyste to brali, jako že to je nějaká narážka na A vy ti místo Michal nezačal říkat Michal Lidl. Ty vole, když mi za to zaplatí, ty vole, jako, že třeba dostanu tenhle ten prostor k pronájmu třeba na 15 let. Tak si potom koupí nový břicho. Zadarmo jenom na mě, tak to klidně vemu. Ale já tady cítím hulení, ty vole. No, já bych se taky s dovolením vzdal. Dám mi si jist. Ne, ještě ne, protože mám před sebou... taky cítím Ale mám před sebou Future. Ale já to si dopředu teď jako udělat alibi, jo. Jsem takový alibista. Že prosím vás, to je taky těžký, že to je dlouhý. Já jsem už nově zhulený, protože jinak bych mezi váma ani vlastně nebyl. Já bych ani k vám ani nepřišel. Páč někdo řekne, že jsem nebyl, že? Ale přitom je to taková, podívej se doprava, romantická kapela. Jako romantická kapela. Ano, rozvedl to hezky. My bychom se mohli žít kurva jako stand-upem, že? Jo. Já jo. 3 stand-upisti ožrali.